vařený, uzený, nevím co, kuře. Jdu ukázat Borisovi nejlepší míchaný vajíčka ever. Možná jsem to trošku spálila. Protože tam je slivovice. Malinko. Hello guys, vítejte u dalšího YouTube videa. Tady zdraví Kiwi. Čauky. A řekla jsem si, že vám udělám what I eat in a week, co všechno jíme za tenhle týden, protože bydlím u rodičů a díky tomu, nevím proč, mám větší přístup k jídlu. Tady mám víc možností, protože moje mamka vaří a já ne, takže jdeme to vyzkoušet. Hrozně dávno jste to chtěli, já jsem to nemohla nebo nechtěla moc natáčet, protože u mě v bytě dřív, když jsem bydlela, tak jsem prostě nestíhala vůbec, ale nevím proč tady, tak tady dokonce si dělám i snídaně, jo. Tady jsem si dělala třeba po pár měsících znova míchaný vajíčka. I know. Yeah, takže začínáme ve středu. Yeah. A dneska mi trhali osmičku, pokud jste neviděli moje video, tak jsem dělala takový akutní self-care, jako co jsem všechno musela dělat, že jsem obcházela doktory. Takže go check it out, jestli chcete. Ale tady máme, vypadá to jako něco, co hodíte do záchoda, když zbydou zbytky. I know, ale it's so delicious. Let me show you. Kaše rýžová s mletým masem. Máma ji dělala s kuřecím i, ale teďka máme s mletým. A já absolutně miluju koriandr, takže jsem to trošku, jakoby že tolik koriandru se do toho nedává, ale já ho miluju, takže yeah, this is it. A jo, já jsem se to chtěla do toho dát ještě rybí omáčku. Tady máme dvě, nevím, jaký je rozdíl, ale prostě si beru tuhle. Čo ty? Co děláš? Ty chceš tohle, veď tu rybí omáčku. Hodně lidem strašně smrdí, but that's fine. I love it. A je to prostě na to, aby to dodalo lepší chuť a je to slaný. Něco jako bujon, něco jako manky. Dobrou chuť. Já prostě miluju, jak ten koriandr i dodává křupavost, protože tam dávám i ty jako stonky, nejenom ty listy. Podle mě dneska budu už jíst jenom tohle, protože mě bolí ten zub a mám citlivou tu dáseň. Nevím, co si dám zítra. Zítra jdu na nechty do nemocnice a pak jdu ještě na meeting. Uvidíme, co si dám, když mám zrovna vytržený zub a nesmím jíst tvrdý. Tak mám hrozně chuť na křupavou bagetu s roztaveným sýrem. A moje mamka zrovna koupila z Německa nějaký dobrý křupavý bagetky. Ty to nemůžeš, papa. Já hrozně rádi takhle pusinkujem. Ale zase se říkám, jestli jim to neníčí uši, jestli jim to nevadí. Ty se ke mně tulíš jenom, když ty chceš. Já když se s tebou chci tulit, tak od mě utíkáš. Milo kouká na mě jako peda. Na nějakou hrůzu. Look at him. Milo, pojď sem. Dneska si už budu dávat asi jenom tohle. A možná si dám ještě tyčinku. Co jsem si včera koupila. Nejradši bych si dala zmrzku. Možná si dojdem pro zmrzku. Protože mi řekl, že je dobrý, když dám něco studenýho. A upřímně se mi moc nechce z baráku, i když mám potraviny asi 7 minut pěšky odsud. Koukám teďka na YouTube videa a pak si jdu koukat na seriál. Dlouho jsem strašně neodpočívala, ty jo, crazy. Já si myslím, že si to dělám sama, že mám chuť na křupavý věci, protože... Koukejte, na co koukám. Jí chipsy. Ach jo, jak to mám pak jako... Ach jo, já se dělám sama. Takže, dávám si tohleto, protože nemám na výběr. Nejradši bych si dala bagetu s marmeládou a s nutelou. Teda ne, s marmeládou a s burekovým máslem, a nebo bagetu s nutelou. But I can't. Ale tohle je taky dobrý. To je Monte tyčinka. Jenže to prej nemá ráda. Já mám ráda i ten jogurt, ale prostě občas potřebujete něco jako kousat. Chápete? Že prostě kousat. Ale jo, je to dobrý. Jdu teďka konečně na jídlo, na moje první jídlo a jsou dvě odpoledne. A vůbec si ze mě neberte příklad, já mám extrémní hlad. Je mi z toho až špatně, bolí mě břicho. Je to fakt hrozný. Já jsem byla dneska totiž v nemocnici, byla jsem teďka na nechtech, prostě jsem nestihla jíst a mám hrozný hlad. Takže si jdu najíst rychle. Dám si asi řízek z kaší a chtěla jsem říct jenom to, že teďka jsem viděla na TikToku jako komentáře a přijde mi, že komentáře na TikToku, na ně nejsem už zvykla podle mě. Já teďka postuju na TikTok trošku méně než dřív a asi jsem si odvykla na tolik hejtu, protože na Instagramu jsou všichni úplně lovely a na TikToku mě všichni nenávidějí, takže jsem z toho taková trošku v šoku. A upřímně mě to ne jako uráží, to asi ne, ale spíš ta ignorance mě hrozně vadí. Bože, já si dám misku rýžový kaše a lidi hnedka. To je porce pro dva, to je tak obrovský, ty si přibrala, bla, radši jdi na švihadlo. A jako
halo, jako proč? Proč mi to píšete? Za prvý, kdybych byla nějaká úplně super hubená, jakože fakt mega, mega hubená a jedla bych tohle, tak mi nikdo neřekne vůbec nic. To vám slibuju, že mi nikdo neřekne nic. Ale jenom kvůli tomu, že prostě nemám ideál krásy společnosti, dejme tomu, jako mýho těla, tak prostě hnedka lidi mají komentáře na to, kolik toho jim a co jim a takhle. Přitom ta porce byla úplně normální. Kdybyste šli do restaurace, tak dostanete úplně stejnou porci. To je úplně, já nevím, jestli na TikToku to video vypadalo, že ta miska je větší nebo něco, ale ta miska byla úplně stejná, jako kdybyste si dali polívku v restauraci. Tohle mi strašně vadí. Vadí mi to jako i jako vůči ostatním, jaký to má vliv na ostatní, jako když si řeknete, kdyby holka byla extrémně hubená, jakože třeba hubenější, než je prostě ve společnosti ideál a prostě jí zdravě, jakože jí zdravě hodně, tak zase taky na ní budou mít keci. Ježiš, ty držíš furt diety, jsi moc hubená, radši se víc najest a takhle. Když je někdo prostě velký a snaží se jíst jako zdravě, tak zase je to tak, já nevím, úplně mě to... Já jsem musela jít do starého bytu něco vyzvednout, takže jdu sem do místní jídelny and they have řízek dneska. Jdu si dát řízek a jdu si udělat prostě radost. Původně jsem chtěla jíst tam, ale bylo tam hodně lidí, tak jsem si řekla, že si to s ním v autě v klidu a můžu se koukat na seriály na mobilu třeba. Mám tady pěkně na nic výhled, takže jsem přemýšlela, že pojedu někam na sluníčko nebo někam, kde aspoň světlo. Tady jsem takhle jako hrozně pod takým tunelem a I don't like. A few moments later. Našla jsem si hezčí výhled, tady vám ukážu, co si dám. By the way, jakože tohle je teprve velká porce. Look at this řízek. To je řízek přes celý to plato. Takže tohle je velká porce. Ne to, co jsem jedla rýžovou kaši na TikToku. Tohle to celý asi úplně upřímně nesním. Já miluji kuřecí řízek. So good. A miluju si dávat na to citron. Sice mi dali tak půl měsíčku, but that's okay. Jdem to okoštovat. Jo, a tady mám ještě jejich tatarku. Koukejte na můj setup, to je strašně vtipný. Look at that. Look at that. A byl chuť. Sice v té tatarce hodně cibule, což já moc nemusím, ale půjde. Není to tak dobrý, jako si to pamatuju. Já mám ráda hodně jakoby máslovou kaši, takovou tu fakt jako... Na to, že mi trhali včera zub, tak dobrý. Napište mi schválně, co je vaše nejoblíbenější jídlo, protože český jídlo poslední dobou pro mě asi řízek, ale moje ultimátní nejoblíbenější český jídlo je syrinský guláš. Taky miluju kebab, to není ale český jídlo, ale miluju kebab. Nejlepší je kebab na Štěpánský. Ok, jdu se koukat na seriál. Hello, tak už je o hodně později. Já jsem jedla asi ve 3 a teďka je 7, ale přijde mi, že jsem se fakt jako přejedla tím řízkem. Nesjedla jsem ho celý, sjedla jsem asi půlku, ale bylo to nějaký těžký lidi. Takže jsem byla fakt jako přežraná, takže si teďka zatím dám jenom cereálie, takovej snack. Tohle je fakt malý, jo. Lidi, vy si myslíte, že to není velká miska. Ok, abyste se nemysleli zase. Jakoby já se nesnažím tady nikoho nutit, jak má jíst nebo cokoliv, ale mně přijde, že si tímhle tak nějak jakoby hodně spravuju vztah s jídlem, protože dřív jsem 19 držela fakt hodně jako diety a fakt jsem jako všechno vážila a bylo to fakt jako extrém a byla jsem, nebudu lhát, byla jsem hodně hubená. A myslela jsem si, že nejsem, jo, vypadala, já nevím, jestli najdu fotku, tak vám tady dám takhle fotku, jak jsem vypadala. Nebyla jsem nějak jako přehubená, prostě jsem byla fakt jako hubená, ale líbilo se mi to. Ale neměla jsem prostě zdravý vztah jakoby s jídlem. Prostě jsem se omezovala a neměla jsem ráda jídlo. Já jsem nesnášela vajíčka, nesnášela jsem kuřecí maso kvůli tomu. Protože jsem se toho přejídala. Suchý to bylo, hnusný to bylo, nebylo to dobrý vůbec. No a teďka si prostě říkám, že si dopřávám všechno, co chci. A tím, že si dopřávám všechno, co chci, tak nemám chutě jakoby po večerech jíst jako velký sumy. Nebo nemám chuť tolik ani na fast food. Prostě jim do té doby, když nejsem plná. Prostě se nepřejdám. Že já jsem dřív jako hodně měla hrozně sugerovaný od rodičů, nebo oni to tak nemysleli, ale prostě abych dojedla jídlo. Takže vždycky, když jsem jedla jídlo, tak jsem ho musela sníst úplně celý, aby to nebyla škoda ho vyhodit. Takže já třeba teďka často, i když si koupím jídlo a sním třeba jenom 3/4 nebo půlku nebo něco, tak si to chci vzít sebou. I když vím, že to už nikdy jíst nebudu, protože už na to chuť prostě třeba nemám. Takže jsem si řekla, že nevím, jak to máte vy, ale takhle to mám já. Teďka, že prostě jim, dokud nejsem plná, i když to nedojím, i když třeba teďka jsem si dala plnou misku mysli,
že i když jí nedojím, tak je to v pohodě. Prostě se musím naučit kontrolovat se. Takže tak. Dobrý den. Okay, vidíme se další jídla. Se vrátili ze svatby a přinesli jídlo a možná trošku ochutnám, možná si nandám malinko, taková pozdní menší večeře. Já teda jsem docela plná, tak to chci trošku jenom ochutnat. Úplně nechci ty krevety, jsou mega divný, protože ty krevety nejsou ani voloupaný. What the heck? Ty se s tím na svatbě moc neprali. Víte co? Já schválně jednu zkusím. Možná to je. Tak to nebylo dobrý. Vezmu si asi, tady ty hrolky jsou úplně dobrý. Nejsou to jarní závitky, ale jsou to F závitky. Z té stejného těsta, jako je F. Dám si takhle malinko rýže a prej kuře. Tohle to je jakoby vařený, uzený, nevím co kuře. A je strašně dobrý, protože je s citronovou trávou. Tak takhle to vrátím. Protože to jíst nebudu. Tohle je moje porce, je to takový menší talířek. To je asi nějaký romantický film, ale moc se mi nelíbil teda upřímně. Takže si pustím asi něco víc peprnějšího. Když tak mi pište vaše oblíbené filmy, na který koukáte, který třeba jste viděli už asi 10krát. Abych mohla vidět znova asi Anyone But You. Nevím, jak se to jmenuje česky. Teďka jsem koukala znova na 13 Going on 30. To je něco ze 13 na 30. Nevím. A další film nevím, jaký se kouknu. Přemýšlela jsem nějaký jako starší, jako dobrý, vtipný, hezký. Notebook jsem nikdy neviděla, ale nějak jsem se k tomu furt ještě jako nedostala. 2 hours later. Konečně, po 100 letech jsem vybrala, na co budu koukat. Jmenuje se to Inventing Anna. Je to vlastně o jedný holce, Anna Delvey, nebo jak se jmenuje, která dřív předstírala, že je z bohatý rodiny a že je prostě strašně známá a prostě jí to prošlo. Jdem to teda ochutnat. Tady je to kuře. A ta kůže je žlutá, protože je nabarvená, myslím, že kurkumou. Tohle je prý dobrý. Je v tom hovězí, je v tom nevím co. Mrkev a rašide a koriander. Lepkavá rýže, taky myslím, že s kurkumou. Fakt dobrý to je. Já vím, že to je nudný, ale asi mám nejradši tu rýži. Takže teďka jsem v Sapě a jsem tady s Mikim. Tadá! A dáváme si tady fočko. A dneska večer jdu na jednu show, kde se vaří, takže to vám nemůžu natočit. Co je? Takže to budeme večeře. Tak jo. Bon appétit. Včera jsem byla teda na té večeři, kde jsme jako natáčeli. A tam jsem se najedla, tam jsem měla jako skvělý steak a takhle. Možná vám tam fotky, jestli můžu, I'm not sure. A měli jsme fotko, který bylo výborný. A pak jsem si dal ještě bubble tea, ale to jsem zapomněla natočit. A teďka jsem tady s Boriskem. A jsme tady v Mezi skrnky na Andělu. A já vám přisám to nejlepší míchaný večka ever. Já je tady mám se slaninou a s nakrádenou zeleninou. Co máš ty? Já mám, že sír a Yes. Tak jdeme to ochutnat. Jdu ukázat Borisovi nejlepší míchaný vajíčka ever. So. Takže teďka jsem došla na smíchovskou náplavku s Mijou a ona se dala zmrzku a tamhle mají takovej burgerovej truck. Tak jsem si řekla, že si dám tady ten burgřík, švestkovej nějaký, tak ho jdem okoštovat, se bojím trošku, protože tam je slivovice. Malinko, prej. Dobrý? Actually, fakt dobrý. Taká ochotná Mia. Dobrý, veď? Překvapilo mě to. Jemný to je hodně. Veď to je dobrý, fakt tabulka je mega dobrá. Mamka mi ještě objednala zase ten vietnamský čaj. Já jim to prostě zmíním jednou a oni to hnedka začnou kupovat každý den. Miluju, fakt. Tohle to bude moje večeře dnešní, protože je to fakt dobrý. Já zase původně chtěla u těch burgerů, oni měli mangový burger se kozím sýrem.
A já miluji ptací sýr. A ten už nebyl. Tak jsem si řekla, že si dám zmrzku jako Mia. Počítejte s tím, že Mia si koupila třeba tu zmrzku 5 minut, ani ne 5 minut přede mnou. Jdu za tou ženskou, Ana. Máme zavřeno. Rozbil se odpad a já. Je tohle nějaký znamení, takže jsem si nakonec dala tenhle burger na doporučení a já fakt nelituju. Tak, už jsem chvíli doma a přišlo zase prvou kohru, já mám vždycky, přísahám. Tohle je můj poslední snack večera. Naposled jsem měla burgera a beru si jednu mandarinku, co máme tady, protože nevím proč, mamka koupila mega dobrý mandarinky. Já vám je ukážu. Já nevím, jak moje mamka umí vybírat ovoce, ale ona vždycky vybírá to nejlepší ovoce ever. Jakože look at that. Už tam skoro nic není. Dneska jsem si ještě nedala, ale dám si tady tu. Tady to vypadá taky juicy. Nevím, jakou si mám dát, obě určitě nesním, protože mám tady mysli. Tady mimo moje rodiče, můj táta. Cokoliv, co vidí na internetu, tak koupí. Takový ty prostě blbosti, co jsou na Temu a na Shinu, prostě takový ty blbosti, tak můj táta koupí. Look at that. Jakože tohle je dobrý. Tohle je dobrý. Jako má to 2 litry. It's good. It's good. Pro lidi, co neumí pít, tak good. Tak máme tohle. Moje mamka je úplně stejná, ale v jiných věcech. Třeba napařovač. Na jídlo. Pára. Yes. Dole ve sklepě máme dokonce i sušičku na křížaly, když dělá mamka, nebo se tím dá dělat i želé, nebo já nevím. Takže jestli já si kupuju často boty, víte, po kom to mám. Po obou. Ale ne, to jsem vám nechtěla říct. Já jsem vám chtěla říct vlastně, že poslední dobou mám hrozně chuť na tyhle ty mysli. Já jsem je jako malá úplně zbožňovala. Jsou to prostě takový medový cornflaky a jsou v tom ještě kousky buráků. It's delicious. Podle mě v tom je teda mega cukru, jo? Není to úplně nejzdravější, ale balance. Balance. Pijte vodu. By the way, teď jsem dokoukala minisérii Inventing Anna. Já jsem o ní už jako dřív slyšela, bo Anna Delvey, nebo Delvey. A to je tak strašně hustý, jakoby seriál. Pokud máte rádi takový jako akční, lehce krimi, drama, tak to je ono. A pokud chcete něco i podobného, viděli jste to, I Care a Lot na Netflixu taky. Miluju, ukazujou takovou tu krutou pravdu jakoby v Americe, jak to vlastně všechno není tak růžový vlastně a je to fakt jako hrozně hustý. Fakt, wow. Teď jsem v knihovně, nevím, jestli mě slyšíte, ale píšu tady semináru nebo bakalářku. Jdu si dát ke svatině mandarinku. Takže good morning, je další den a dneska samozřejmě jsem nestihla zase vařit, protože jsem natáčela spolupráci. I swear, můj táta je tak cute. On prostě Angie a mě udělal sandwich, je tam vajíčko a sýr a ketchup a takhle. A prostě to udělal Angie a sobě a pak to udělal i mě. I love it so much, takže jdem to ochutnat mýho táty cooking skills. Ne, stop, to je moje. Dom. Ne! Už konečně poslouchaj tyhle bobci. Jestli lidi, mě to říkala i moje kočičí terapeutka. Neptejte se. Jestli nějaký lidi říkají, moje kočky jsou tak nevychovaný, protože lezou na stůl a na linku a moje kočky to nedělají. Dělají. I promise you, dělají. Počkejte, já vám to ukážu. Je v tom. Sýr, salám a vajíčko. Mě lepší, než jsem čekala. Fakt mě to milé překvapilo. Takže konečně jsem se donutila vařit z jediného důvodu, protože už nechci jíst furt jenom mysli. Protože bych si, upřímně, bych si nejradši dala teďka misku mysli jenom s mlíkem. That's it, ale potřebuju aspoň nějakou tu bílkovinu v těle, takže si jdu k obědu udělat míchaný vajíčka, protože tohle je jednoduchý. A už si myslím, že jsem je udělala špatně, že jsem je nechala na ohni moc dlouho. Tak dáme si na to sýr, protože všechno je lepší se sýrem. Nemusí se vám to líbit, protože to budu jíst já a nejsem šéf kuchař. Tady máme naši krásnou bagetku. Let's assemble. Já jsem přemýšlela nad tím, že já mám totiž chuť
jak na slaný, tak na sladký. Takže to uděláme tak, že půlku bagety si dám sladkou a půlku slanou. Nevím, jestli si dám tuhletu smoked cheese, jsem našla v lednici rodičů. Voní to dobře, voní to prostě fakt jak uzenej sejra, což jsem nevěděla, jestli mi bude vonět nebo ne, ale so far voní to hezky. Takže bych si dal ještě salát, co bych si mohla dát. Dávám si teďka vařený zelí na chleba, teda na bagetu. Ano, já vím. Pro některý to bude podle mě absolutně nechutný a možná to i bude absolutně nechutný, ale musíte experimentovat s jídlem, abyste ochutnávali nové věci. Poslední plátky síra, co jsem našla, to je fakt remix tohleto lidi. A salám. Tak jdem to nandat ty vajíčka. Jsou úplně studený, ale nevadí. Dneska jsem si zkusila udělat jiný vajíčka, než si dělám normálně, což jsou suchý jak Sahara. A chtěla jsem udělat trošku mokřejší se sýrem. Ale nesuďte mi, já fakt zkouším random věci. This is gonna be so good. Nabiju se energií, protože se mi vůbec teďka nechtělo stříhat. Byla jsem úplně unavená a dává to smysl, protože jsem měla hlad. You know what I mean. Prostě nehladovějte, nevím, jak se to řekne, protože... Fakt je to blbý. Fakt je to špatný pro nás. Tady to je můj obídek. Mám tady dvě vajíčka a bagetu. A pak uvidíme. A jdu si k tomu pustit film. Káš? Actually, not bad at all. Že bych poprvé udělala dobře vajíčka. Very good. A teďka tenhle můj remix, jdem ochutná. Není to nejlepší, co jsem kdy jedla, ale zase na druhou stranu není to nechutný. Je to jenom fakt divný. Já nevím, já si myslím, že to tam zachránilo hodně ten mazací sýr. Vajíčka prostě s kečupem. Jsou dobrý. Kdybyste se divili, z čeho tak teče, tak to je to vařený zelí. Mám se mnou uslušit. Takže je čas dalšího jídla večeře a mamka už udělala... Mamka udělala tofu, to si teďka hřeju tady a udělám si jedno volský voko a dám si ho s rýží a bude to... A k tomu si dám tady to zase... No, v tom toho moc není. Ale malinko sezamu s arašidama a ještě to je sušený maso. A je moc dobrý. Se dáme jenom malinko. Tak, máme tady tofu. Mamka udělala ještě tuhletu polívku nějakou zeleninovou, nevím z čeho je. Vietnamsky se to jmenuje Zao Cai Cuc. Nevím. Miluju křupavé volské voko. Tady ho máme. Nechám ho možná chvilku zakrýt, aby se udělal ten bílek. Ale bude to top strop. Možná jsem to trošku spálila. Or... Ah, it's so good, it's perfect. Kořeníčko. Oh, tomuhle bych si mohla dát to zelí. Tak, dáme si do toho koriandříček. Look at this, so good. Polívka, zelí, rýže s koriandrem, vajíčkem, sušeným masem, tofu a rybí omáčka na dipování. Good morning. Připravovala jsem si snídani, I know, shocker. Nic těžkýho, ale zase jsem měla chuť na něco slaného, sladkého, takže jsem si udělala tady tousta se sýrem se šunkou a pak mám ten druhý s banánem a s nutelou a pak tady mám ještě mandarinku, protože tu teďka miluju. Já jsem neměla tak dlouho nutelu, opět se na to těším, natěším se na všechno. Úplně mňam. A máme tady vodu, kterou jsem naplnila flašku, tuhle máme z Matějský poutě, co jsme byli. Nejlepší je takový ten první velký lok, nebo prostě sip vody, když se probudíte. Se cítíte oživeně normálně. Taste test! Tento jsem udělala asi moc křupavej, ale jinak dobrý. Dneska musím natočit spolupráci, musím to sestříhat. Ráno jsem v posledu sestříhala už jednu spolupráci. Pak jdu dneska doprovodit kámošku na piercing. Tahle strana byla lepší. Jo, já nevím proč, tohle je hrozně jednoduchý. Já jsem si to u mě doma dřív nemohla ani udělat tohle. Nebo já jsem hrozně chtěla, že když jsem nakupovala něco, tak to muselo být zdravý. Že jsem nemohla koupit nezdravou věc jako toastový chleba. Why? Že jsem si to prostě nedopřála a když, že buď všechno, anebo nic. Takže buď jsem měla zdravý jídlo v lednici, anebo jsem objednávala nezdravý jídlo. What? Proč jsem si nemohla udělat jako tohle? Já jsem furt myslela na to, že všechno musí být vždycky zdravý, když jim, nebo když si něco vařím. Nejdůležitější je,
abyste jedli hlavně. Abyste jedli normálně. Nepřejídat se samozřejmě, ale nevynechávat žádný jako jídla dne. Prostě si dejte snídani, oběd, večeři a něco mezi. Nic ok. Mně přijde, že společnost nás hrozně jako naučila, že sacharidy nebo prostě pečivo je špatný, ale není. Prostě jenom nesmíte sníst 10-20 rohlíků na sezení, ale tohle je v pohodě. Jo, mohla bych se víc hejbat a mohla bych víc jako sportovat a teďka prostě to nemám úplně v hlavě. V pohodě, nebo mentálně jsem prostě přestimulovaná, protože mám to stěhování, školu, všechno, takže prostě nestíhám ještě k tomu pracovat, školu a ještě k tomu cvičit. It's ok, dám si prostě pauzu. Naše tělo se mění celý život. Byla jsem dřív hodně hubená, ok. Byla jsem už i mnohem větší, byla jsem prostě zase menší, prostě naše tělo nemá být stejný celý život. A nejdůležitější je, že prostě se budeme mít rádi každou fázi toho našeho těla. I když budeme hubený, i když budeme tlustý, i když budeme normální, prostě nebudeme, prostě v každé fázi našeho těla se musíme přijímat. Až pak s tím můžete něco dělat. Když už to pak zasahuje do zdraví, tak ok, s tím musíte něco dělat, ale jeste co chcete. Takže je další den a včera jsem nenatočila večeři, protože jsem byla s mojí kámoškou Mijou na večeři venku v jedné restauraci a abych vám pravdu řekla, to bylo to nejhorší korejské jídlo, co jsem kdy měla. Nebudu říkat, co to je za restauraci radši, protože nechci jako o nich mluvit špatně, třeba prostě mě to jenom nesedělo. Ale fakt mi to strašně nechutnalo. A já jsem člověk, co si většinou jako servisu nestěžuje nebo tak, ale prostě jsem si řekla, že musím začít mluvit za sebe a musím začít jako umět si říct, jako, co mi vadí a co ne. A prostě jsem jim dala jenom jako upřímnou recenzi. Samozřejmě jsem tam jako nenadávala nebo nic, jenom jsem jim řekla, že bohužel nám to jako nechutnalo. A fakt to nebylo dobrý. Fakt úplně jsem řekla jsem mi je, úplně jsem jí říkala. Já nevím, jak to vysvětlit, že prostě jsem se mohla naplnit mnohem chutnějším jídlem, úplně to štvalo. A dneska si dám zase to samé, co včera, jenom dneska došel sýr, takže si dám mazací sýr a dávám si trošku jinou šunku a možná si tam přihodím jeden, dva plátky salámku a jeden zase s nutelou. A of course, dokud nedojde, tak si dám mandarinky. Mám to tady hotový. Jakože upřímně mi tam chybí ten banán. Já občas absolutně nechápu, jak tohle lidi můžou jíst jenom samotný, jenom takhle jeden plátek s nutelou k snídaní. To je pro mě moc málo, nebo jakoby nedostatečný. Jsem teďka před knihovnou, kam půjdu pak dělat školu, ale koupila jsem si oběd, takže jdeme si to spolu dát. Takže bys... Wow! Wow, to celý nesním, ale bude to delicious. Byl to nějaký spot, který jsem našla na Google. Jmenuje se to Chicken Farm Food, nebo něco takové. A nepíše se to chicken, ale chicken, jako s ičkem. Objednala jsem, já jsem tam vůbec neznala, takže jsem prostě si dala to, co mi doporučili. A dala jsem si dva sýry nějaký smažený, dvě stripsy a hranolky se slaninovou solí, což zní fakt skvěle. Tak to jdem ochutnat. Dala jsem si k tomu ranch, který voní absolutně bombasticky a sweet chili. Ta slaninová sůl je asi v pohodě. Je to spíš jak, kdyby se měli chipsy se slaninovou ochucenou, prostě ochucením. Ta omáčka je dobrá. To je nějaký domácí ranch, nechom na to vůbec jako ranch z Ameriky, ale dobrý to je. Dáme to sweet chili. Asi je klasická sweet chili. Jdeme ochutnat ten strips. Ten vypadá tak dobře. Prostě to vypadá úplně, že je okořeněný. Dobře. Že to prostě není jenom suchý strips s trouhankou. Měkký. Lehce pikantní. To maso je lehce nedosolený, ale dá se to. Nemůžu uvěřit, že jsem fakt byla docela konzistentní s tím, že jsem vám natáčela skoro každý své jídlo. Většinu. 90% podle mě. A už jsme u konce. Poslední den. Počkejte, ochutnáme ten sýr. Vypadá to jak rybí filet. Wow. Já si myslím, že smažený sýr se dá nějak pokazit. Tomuhle spotu dávám, vzhledem tomu, že mají fakt dobrý omáčky a ten sýr je výborný a ty hranolky jsou chřipavý. 7 z 10? Protože kůže samo o sobě mi třeba nechutná, kdybych neměla omáčku. Nevím, jestli bych tam šla znova, asi bych to ochutnala znova. Hned vedle toho měli burrito loco, což já miluji v quesadí. Nevím, jestli jsem si neměla třeba dát jako to, jako jít prostě na jistotu. Mně přijde teďka, že poslední dobou, když ochutnávám nové věci, tak mi tolik nejedou. Ok, dokoukat na YouTube videa.
Takže já nevím, co se stalo, ale mě úplně zmizelo outro. Já si pamatuju, že jsem ho natáčela. Nevím, jestli jsem se ho smazala. Nebo prostě zmizel. Teďka momentálně natáču úplně jiný video. Už ohledně stěhování. But yeah, takže pokud se vám líbilo tohle video, tak samozřejmě dejte like, odběr a nezapomeňte zvoneček, aby vám neušlo žádný video. A pokud chcete vidět víc What I Eat in a Day, tak mi napište do komentáře a pokud se to zvládne až sem, tak napište do komentáře ještě zmrzlina, nebo emoji zmrzliny, abych věděla, že se to dotáhli až sem daleko a jsem za vás strašně vděčná. Ok, bye, love you guys.